Počkejte, zaberte. Poďme. Jo. Hajde, no, zase. Zastavte, počkejte. Kluci, podržte to, já to omrknu, no? No, tyhle, jasně. Ale je to samý šuter. Já vám to zametu, kde jsou ty metly? No, dala jsem jich Vencovi. No, já jí dal Marii. Ups. Počkej. Co to znamená to ups? Venco! Myslela jsem si, že jich už nepotřebujeme, tak jsem jich odložila na cestě. Akože odložila? Venco! Bože, zahodila jsem jich. Byly to dvě otrasné staré metly, které nám byly na nič. No výborně. Ty dvě otrasné staré metly mě staly 10 babek, slečno, do prdele. Kde jsi přesně vyhodila? No počkaj, hádám jich, nechceš jít hledat. Teďka potřebuje kutále ten cud, sakra, ne? Oco! Co je? Já už to neudržím. Do prdele, zastavte to! Ako, ale pozor! Awesome.